A kolik lidí dneska přijde? Tak 10 ještě? Ty vole, borci, no? Neuvěříte. Přijde Julča. Cože? To je super. Super. Kdo je Julča? Jedna naše spolužečka z Vysoké Dominiky miluje už od prváku. Pořád někam zve a ona ještě nikdy nedošla. Kámo, je Silvestr, takže možná bude vibe na nějaký novoroční polibek. Vystěhuj se z mého pokoje. OK. Ty vole. Co? Ona chce říct kámoše. Ty vole, další barc tady bude zahřívat místo. No nic, tak my ho zabavíme a ty ji pozveš na drink. Ty vole, tak třeba bude v pohodě, kámoš? Jo. Borci, dneska to bude dobrý. Vezmeš to, já mezi tím zazvoním. No ahoj, jsem rád, že jsi tady. Ahoj. Fakt dík, že jsem mohla vzít i Mirka. On by zase nebyl v hospodě s chlapama z vojny. Z vojny? Čau hoši. Mirku, tohle je Dominik, můj spolužák z chemie. Kluci, tohle je Mirek, můj velký kamarád. Jo, super. Dobrý den. A jaký dobrý den, já jsem Mirek, čau. Čau. To je nějaký váš profesor? Ne, kdo to je? Možná vám přijde na Mirkovi něco zvláštního. Jo, já jsem si toho taky hnedka všimla. On dneska dostal čestnou stužku líšeňské cymbálky. A dokonce jsem v tom vole vyhrál flašku Meruňkovice. No nehrajou náhodou ještě? Ne, my jsme rádi, že jste tady, Mirku. Vy se s vašima třeba nahoře. Jo, my jsme jezdívali právě každý rok, jsme jezdili na Petstal, do Rakouska, to bylo právě vždycky hrozně hezký, no. Promiň, kde je Dominik? Je v kuchyni, dělá jednohubky. Ty poslouchej, to je špica, že se mladí lidi umí takhle bavit. No, my jsme taky rádi, že jste tady. Kamo, nejsem rád, že je tady. Kdy prostě vezmeš na párty nějakého důchodce? Je to mega divný. Je to domy, tak jsem ráda, že to konečně vyšlo. Máš to tady moc pěkný. Užíváš si Silvestra? Jo, jenom... tak prosím tě, kdo? Seznámili jsme se před 4 rokama na Silvestra. Pojí mě s ním fakt silný pouto. Je to tvůj děda, ne? Je to kámoš. Já vím, je mu 60, ale je to jeden z nejlepších lidí, co znám. A on tě balí, nebo co? Ši, mám manželku, akorát ta slaví Silvestra s kamarádkama, tak... Hele, je fakt v pohodě, pojď za náma, uvidíš. Cože? Otvírák? Já zásadně buď nožem. A nebo když jste v divočině. Proč mi tady dělá bordel? A tady to takhle přehnete. Hele, teď přijde náčelníkův fígl. A teď přijde náčelníků fígl. Děcka, toto je Meruňkovica přímo od primáša líšeňské cymbálky. Tak si jdete. Julčo, kde je tady záchod? Tam v chodbě. Vystřelíte si? Borci, ten dědek musí zmizet. Já jsem myslel, že ho zabavíte, ale vy už se toho tleskáte, když otvírá pivo uchem. Prý to umí zubama. Vole, za chvíli přijdou Loki z Mikry a před těma ho nenechám udělat ostudu. Oni ho nesmí ani vidět. Tady. Jdete právě včas, pojďte dál. Asi jsme si spletli byt? Ne, jste tu správně u Dominika. Právě chystám překvapení. Ježíš, čau. Čau. Dobrý, Mirku, už běž. Já jdu nachystat to překvapení. Čau. Ty to máš dědu s babičkou? Kluci a holky, tahle noc ještě nekončí. Tahle je pro Julču. Ne, to je jen jeden pán, za chvíli půjde. Bude mít večerku. Pojďte dál, příbytek bude za chvíli, něco ten týpek vypadne. Láká mě vůně prýma dnů, akci je non-stop žít, já chci žít non-stop, krásně a non-stop,
Co je, kámo? Písnička dobrá, ale zřejmě tady nikdo nepochopil, že tahle party není pro starý. Vypadni! Mirku... Můžeš se vrátit na cymbálku, myslím, že ještě neskončili. Nebudu je tady otravovat. Jedu pryč. Já vím, že jsi plnej. Potřebuji jenom hodit do centra. Seš kousek? Tak jo. Sorry, ale tohle bylo fakt hodně divný. Ty jsi fakt kretén. Ty vůbec nevíš, já bych tady vůbec nebyla, kdyby nebylo jeho. 4 roky zpátky mi na Silvestra zachránil život. Od té doby trávíme Silvestry spolu. Ty vole, co jsme spolu na fakultě, se tě snažím někam pozvat. A když konečně přijdeš, tak se stane tady tenhle bizár a my spolu nemůžeme ani mluvit. Já jsem čekala celý večer, jestli za mnou přijdeš. Já bych za tebou i přišel, kdybys mu pořád nestál za prdelí. Hele, jestli tady nebude on, nebudu tady ani já. Zkazil jsi to sám, tak si to vyřeš. Ty vole, 20 lidí na mě tam čeká, Miro, to mi nedělej. Drobná změna plánu. Mirku, omlouvám se, přišlo mi to strašně divný a nemohl jsem pochopit, že každopádně je mi to hrozně líto, chtěl bych, aby se zvrátil za náma a užil si s náma Silvestr. Víš, mě nevadí, že mě nesnášíš. Mě vadí, že chceš Julčou jenom spát. Nech to víš. Taky jsem býval kretén. Za 5 minut je půlnoc. Pojď za náma. Tak co? Nevím, co odjel. Co pak bych to bez tebe na Silvestra zvládl? No, ty beze mě určitě ne. Díky. Šťastné nový. Šťastný nový. Dobrá práce, kámo. Myslíš, že už máme šanci? Běž za ní, dejte si to a užijte si to. 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok. Smůla, co? Hele, v klidu. Napadlo mě, že můžeme zakalit v klubu Ampere. Tam bude holek dost. No to my jsme chtěli, ale lístky byly pryč už před týdnem. Nebojte, znám tam šéfa sekuriťáků. Miro, to je naposledy, co se vracím. Musel jsem zrušit 2 jízdy. Promiň. Tak nasedejte. Jestli nikoho nezbalím ani v Ampéru, tak jsi mrtvej člověk. Ukáž. Děkuju. Šťastný nový rok. Šťastný nový rok. No tak ty chlapče jdeš pěšo. Cože, tam dozadu se vlezu? Kámo, tady není místo. Ježíš, mi to nedošlo. Tak my se vrátíme. No to se nevrátíme, mám 20 lidí na čekačce. Ale já nebudu sedět doma. Jeden nápad bych pro tebe měla. No vidíš, to mě nenapadlo.
Řekni, že seš od Jožky, pustí tě zadara. Ty vole. Já chci žít non-stop, krásně a non-stop. Za tucet špinavců vám přejeme hezké Vánoce a šťastný nový rok. Tímto videem jsme zahájili 5. sezónu Tuctu špinavců a nová videa budou brzy. Mezitím se můžete dívat na videa, která už vyšla. Tak to stačilo.